Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 77 5 69 64 19 56 74 9 42 57 11 54 28 46 35 33 22 3 71 a číslo 75. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 1, 3, 3, 2 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.